Takže pojďme na to. Čede, jste ready? Tak. Já ne. Holky, jedna z nás to vyhraje. Koča je těhotná. Nejsem. No to napsal, ty jaká smíje. Nejsem. No surprise. OK, tak jo, start game. Let's go. Jako, že jsem tlustá, jo. Teď jste teda zabil všechny ty otázka, první otázka. Krásný věty, co jsi tady kolik psal. Měl seriál celkově serií? Dělej vole, prosím ho. Ne, já bych byl marný. To je jedno, tak tam budeš mačkat na něco, ne? Zkus to. Tak já si tady na mobilu otevřu Twitch chat. No ale nesmí podvádět. Prosím vás, tohle je prosím vás základní otázka. Těžká banalita za mě, někteří asi ví. Nejde klikat, Mrakomore, měl jsi to zkusit. A je těhotnej. Měl jsi to zkusit a ne házet forečky. Můj dobrý poslední. Můj první Twitch quiz, hele, ale to by bylo hezký. Říš tam na dobka, jaký seriál? Bráško, děláme tady quiz na Big Bang Theory. A speciálně pro hříšnou nádobku, jenom kvůli tomu Niku. Tady si klikneš, najdeš mi číslem, tady si klikneš, dáš zpravovat oprávnění, klikneš na to a dáš povolit. A pak budeš moct hlasovat tady přímo na obrazovce, nebo dokonce na mobilu. Takže jdeme na to. To by bylo super. Peťa píše, že to je její první kvíz, kdyby to vyhrála. Z toho vyfotí odpověď, že to. Já se snažím sám sobě zprovoznit odpovědi. Správná odpověď je 12 seríma. 12 serií. Tak holky, já jdu nahoru. Tak, Isildur ovšem, ta se neptala, ta to tam hezky. Zandala. Koča třetí, čtvrtá. Kontestant 37, ty brdio, hnedka za ní okamžitě. Hulvá to koča, no pěkně, krásný. Kouďák taky se drží. Čím dřív odpovíte, tím víc bodů dostanete. Pořádu na každý quiz test na covid a na blbost. Jo, já budu hrát čestně, přesně, píte zubě. Já taky, všichni. Neboj. To hraju už, hříšná nabka už hraje, tak skvělý. Tak, další otázka, čete, další otázka, let's go, jdem na to. No, nevidím. Já taky ne, ono nám to dlouho trvá na ty mobily. Já jsem tam měl na toho super latenci, takže já počkám. Proč si Sheldon často dobírá Howarda? Řekl bych, taky jednoduchá otázka jako pro znalce. Stačí se podívat na ten seriál a být... Doprdele, já nevím, který je Howard. To je ten žid. No, takže vlastně. Aha, takže vlastně vždycky, když kliknu, tak pak už se tam můžu podívat. Jo, když klikne, tak se můžeš podívat, to je správná odpověď tady no, u nás. No, tak to jsem na špatnou odpověď. Já taky. Tak já jdu už do mínusu. Všechno je správně, ne. Samozřejmě Sheldon si dobírá Howarda proto, protože je to inženýr, protože má jakoby, všichni mají PhD a on je jenom chudák inženýr. Jste jako znáš no, to? Taky si nedobírají práci. Tak vystudoval méně prestižní univerzitu, je dobře. Ne, to není dobře. Ne, o tom to není. No, takže neskoušej to, baby. Jo? Ale u nás si mě v práci jak nedobírají, protože... Jak se jmenuje Leonard, jo. Nebojte, tam nebude moc. Ale jako nedobírají si mě kvůli inženýrovi, protože všichni z kanclu jsme inženýrové. Můžeš být minusu, samozřejmě. Můžeš být, já jsem byl... Jo. Já... Můžeš být minusu 200 tisíc, to je úplně jako jedno. Jako... Já jsem byl. Jde mi to velice dobře být v minusu většinou. Tak prej ne. To je ten žič, což je s matkou, co je inženýr. Přesně tak, Gulísku. Ne, ale... Zase je strašně krásný, když pak postupuješ nahoru a dostaneš se zase do toho plusu jednou, to je dobrý. Konečník pro kontestanta 15, a evidentně. Kontestant 50, pro tři z vás, promiň. Počkej, já jsem strašně neměl rád, když sleduješ ty, a ty si mega dlouho prohlížíš, tady to show score, prosím. A my ho tam vidíme jenom kousek. A jako když si ten člověk, co jakoby je doma, tak prostě tobě to skore jako by naskočí. Já vím jenom. A tak jako pojďme to jako sypat prostě. Pojďme jako, dále rychle, pojď už trošku, no, jasně. Pojďme jako sypačku. Jako. Takže pro kontestanty, vole, co tam mají ten křížeček a nějaký číslo, potvrdit, zpravovat to. Vidíš, sypačka. Klipni to... ikonku, potvrdit, zpravovat oprávnění, pak bude vidět váš nick. Pokud vám to nefunguje, teďka ještě zahlasuj a pak si rychle zkus F5 a jdeme na to. Další otázka. Vidíš, takhle rychle se to dělá. Kdybyste kecal, vole, tak už to budeme mít dávno. Čili... Jakou barvu vlasů má Howardova matka? Ježíš, tak to fakt nevím. Vím, tohle vím. Tak tohle... Dala jsem to dobře. No jasný. Ha, tohle vím. Jak říkám, první otázky jsou docela banální za mě. Mám blbě. Jako docela banální otázky. Za prvý blond už, jako už jenom to, že Howard je žid a máma by byla blond, tak by mi přijde jako dost divný. Ale když jsem viděl, že to tam odpovídáš ještě dvě sekundy předtím, než... Otázek je 25 otázek je. Vykřičník kvíz, když tak, kdybys náhodou si chtěl
jsi chtěl podívat, no, co asi ne, tě mrakomore čeká. Já jsem si hlavně spravila Howardovu a toho, jak se jmenuje, Leonardo. Kdo ti volá tuhle nekřesťanskou hodinu? Howard nevíš. Bez vlasů byla, bych mohl. Mrakomora se přečí. Reveal answer, už můžeš. Klidně. Jednou se ukázal. Ukázal se na fotkách, ale každopádně ani jedna vlastně hnědý zrzavý není, protože byl nějak černý vlasy, když už jsme na těch fotkách. Ale nikdy jsem ukázal v tom seriálu. Kromě těla. Ale nikdy ne ksicht. No, takže ty vlasy. Takže, takže 29 lidí samozřejmě vědělo, že je to prostě... A ten, kdo dal blond, nikdy se neukázala. Ten jeden hlas, tak to je bohužel vyšukanec tego. Vyšukanec tego, bohužel. Je... Ale ty zrsky a hněré, tak to už nevím. Ale to je zase umění být sám na tu odpověď. Toho si jako považuji. Je vidět, že hříšná mapuka se vyzná, dělala, že ne a nakonec ví. Takže Hulvát, Kontestant, Mafián, první tři, další čísla bodů, jdeme dál. Izildu se propadá na čtvrtý místo. Ale to je jenom 4000 bodů, to nic není, to jsou 4 vteřiny. Další otázka, na co je alergický Howard? To byl, možná vím. Byl tomu celý díl vlastně věnovaný. To vím. To možná vím. Hezky. Jo, doufám, že to je... mě to dneska dobře. Jo, to já to vím, já jsem to věděl. A to jsem fakt neobšlehl. Fakt jsem to neobšlehl, fakt jsem se podíval. Jak říkám, tenhle ten kvíz není úplně hardcore, vole, co se stalo, kdo má jakou kabelku, kde, vole, v jakým dílu, jaký jsou čísla... To je dobře, protože to baví i nás, který to neznáme. Johnny, jako samozřejmě. Je alergický na mámu, no ano, to je můj... To jsem tam nenapsal, ty vole. To buď rád, protože to by byla správná odpověď. Proč se Kočák kouká furt na výsledky? Nekoukám, tak. To bych čuměla takhle. Je vidět, že tohle to znali všichni v podstatě. V podstatě všichni. 33 lidí věděl, že to je na oříšky. Má. Je tam díl dokonce, jak tam nateče úplně strašně vtipně. Jakože to přeženou úplně vysloveně, že to má takový krk, ty vole, že... Já si to pamatuju, když ten díl. Já si to pamatuju. Takže Mrakomor Big Mom Contest na 37, jako tady vidět, že jako tady se nám nějaká jakási znalecká trojka se nám tady vysloveně... Isildur, Isildur těch ještě... Hele, a Mafián psal, že bude nahoře a je fakt nahoře, ty bláho, hezky, ten se mnou minule jistil poslední místa. Ovšem, nenechte se zmást, čete, budou tam i otázky, které ani ten, kdo to viděl stokrát dozadu, dopředu, nemůže vidět, musel by ještě znát i nějaký pozadí, backgroundy v pozadí. Samozřejmě je to jsou to typovací otázky. Takže pojďme dál. O jakém zvířeti je písnička, která musíš se Sheldonovi zpívat, aby se uklidnil? Se posral, ne? To nevím. To je zrovna z toho seriálu, jakože když to sleduješ, tak jako asi bys to věděl trošičku. Je to náročnější, zrovna tahle je náročnější za mě, no. Je to náročnější. Blbě. Tak... Chytáčky, no. Je to samozřejmě vestižová otázka. Já jako taky nevím tu otázku, když jsem na blbě. To je základ, Kočo, no tak to nevím, vestiž tohle. Jaký Ezraptor? Jsem si říkala, že Michael, to je jasný, neleš? Očividný, že to nebude a ono to je, no tak. Je to o koťátku. No. A zase 33 z vás, takže spousta z vás. Co svědě... Já bych to nevěděl, by the way. Já jsem na oponíku. Já jsem byla zajíčko. Takže je to krásný, že my tři amatéři vlastně bychom to nevěděli. Já bych to taky nevěděl, by the way. Já bych to taky nevěděl. Ale já jsem fakt jako neviděl víc jak půlku seriálu. Já jsem si říkala, že koťátko je tak strašně očividný, že to nemůže být. Domino to tam prsknul s Mafiánem jako... Tak já už jsem v mínusu. Pristo to samý. Já jsem třeba fakt jako teď to klidně přiznal. Já jsem viděl u páté max, u šesté série jsem skončil. A dalších šest. Já to byla nevím, ta otázka, že to mělo 12. Ale bohužel tam bude i z těch pozdějších serií takový zásadní událost, se tam stát, tak takže to tam vůbec nebudu vidět. Petersonka věděla. Petersonka věděla. Pro jasná věc. Jasná věc. No, tak to já jsem nevěděla. Teda. Dobrý kvíz, díky, Michmonde, samozřejmě. Tady jsou vždycky dobrý kvíze. Tady jsou vždycky dobrý kvíze. To jsem nevěděl. Jako to já tady mám zesky. Tričko Raptor, jako to mi... Něco budu chtít. Tak. Ano, dobře, pořádku. Ne, nový šatičky. Další otázka. Jak se jmenoval Sheldonův a Leonardův oblíbený profesor, na jehož pořad jako malý tam si koukali? To vím, to bys měl vědět, si myslím. Ty vole, to nevím. To vím, to vím, to víš je to, tohle. Víš to, i ten to ví. Tohle vím. Obráceně, tenhle. Do prči. To vím, protože oni nás zpívali ten jeho, i v tom českém dabingu zpívali to... Nebudu to zatím říkat, dokud prostě nám nedoběhnou sekundy. Přátelé, jak říkám, tyhle ten... No, zpívej. Teď no, už můžeš. Teď už můžu. Tam bylo, Profesor Proton, úplně si to tam zpívali. To nevím vůbec. Fakt, úplně ne. To tam zpívali. Mimochodem, a ten profesor, on vždycky byl zvyklý. To možná česky nadabovaný, nikdy neviděl. Ne, to a oni tam zpívali právě, že vždycky jakože, že jako Profesor Proton, že se na něho dívali jako malý. A oni to tam udělali tu roli jakože,
že on, že jo, já jdu vystupovat pro nějaké děti, a nějakým malým dětem ukazoval fyziku. Ani si ho zavolali, že vy jste byl náš oblíbený profesor, ukažte nám představení. A on tam měl prostě představení pro Leonarda a Sheldona. Úplně, prostě jaký důchodce. A teď si představ, že jsi důchodce, chceš dělat nějaké rádoby fyzikální představení. A máš tam prostě dva PhD prostě inženýry. Fyziky, no. Prostě, úplně. Tak, show score, 28 z vás odpovědělo správně, paní Milona, Stego 7, easy play, jasný, easy čede. Až na to, že Stegovi to vůbec nepomohlo se dostat z, ještě pořád jedu dolů. Je, ale jsme pod sebou, nad sebou. Ještě pořád jedu dolů, Stego. Jsem minus 13 tisíc. Aha, takže ani ze 41. místa mu to povedlo se dostat. Čede, pokračujeme dál, pokračujeme samozřejmě dál. Já bych chtěl jenom říct, že profesoru Protonovi tam bylo věnováno hodně dílů. Jo. Je první noha strašně. Ten týpek se jmenuje Bob Newhart a natočil v 70. a 80. letech dokonce dva sitcomy, který měl jako 6 sérií, po 6 a 8 sérií, co jsem tak dočetl. Takže jako docela fakt známý týpek, ale pro nás samozřejmě jenom z toho Big Bang Theory jako profesor Proton. Contestantum 40-50, co tady vidím v rychlosti, 56 a tak dál, ještě jednou doporučím. Dabovaní velikáni angličtiny jako Evan nekoukají, no to je pravda, my koukáme na Shadow originále. Contestantum, který nevidí svůj nick, doporučím, tady najet myší sem, dojet myší sem, kliknout. Dát zpráva to oprávnění, potvrdit příběh a bude vidět. Přijde po kvízu. Tak, další počkat. Otázka, čete, další otázka. Já to prostě tlačím dopředu, nenechám se tady to. Sheldon nosí trička podle nálady. Co symbolizuje žluté tričko? Což jsem taky nevěděl. To tak, to nevím. Takže to jako ty, taková typovací otázka, evidentně. Kurva. Jo, dal to. Já to až špatně. Dala to... To je kvěstužová otázka, promiň. Ne, v pohodě, já jdu na WC, ale pokračujte, já si myslím, že stihnu další otázku. To můžeš otázku. I z WC jako vzít. No. Easy. To je fakt. Ať ti to nespadne do záchodu, to, je to nemusíme lovit. To bych lovil sám, ale on by měl být bodil. Představte si, že strach a většina z vás, ano, je to jedna z těch typovacích otázek, která přesně jako, která může, nemusí rozbít to pořadí. Ne, Vestiš tím tě chválí, protože ty nejlepší jsou od tebe. Jo. Opravdu. Padá mi patka, tak už jsem nalitej. Tak, všem skóre. Domino Contesta 37, Rakomoros 14. Koče čtvrtá. Hodně lidí se rozmýšlelo, jak vidím, tohle byla těžká otázka. No. Hodně těžká, taková typovací v podstatě. Takže Kouďák tam tak jako, že počkal si až do, třeba Kouďák si počkal až do 10. vteřiny a pak to teda jako, že a zkusím to. A vyplatilo se mu to, 9000 bodů plusu. Izildur se drží první sedmice, Michmon, Narkomor, Kouďák třetí, no nech mě bejt, asi se mu to vyplatilo, tenhle ten sázka na to. Pojďme dál, další otázka. Nebo já se zas propadnu za chvilku. Tohle bylo i v Young Sheldonovi. Aha, mladým Sheldonovi tohle to bylo, takže dobrý, nádobko, díky. Za kterého hrdinu šel Howard Wolowitz na první Howardskou party u Penny? Což já bych si absolutně nespomněl. Je to taková panda otázka trošku z mizda. Je to vestižová otázka samozřejmě. Ale je to vestižová otázka, takže některým bych mohl napovědět. Tady ne, vole. Já jsem chtěla, ale tak jsem si říkala, že to je blbost, že to jste tam nemohli dát takhle vtipně. To je takový, trošičku, je to, u nás je to trošičku... U nás je to vtip, ale... U nás je takový interní, a tohle je interní si, joke. To by byla jako strašná náhoda. Je to samozřejmě za Robina Hooda, protože u nás je to interní joke, protože Vestiš neznal Robina od Batmana, takže... Ten Batman a Robin Hood, ale kdo to samozřejmě viděl, tak... Mě zmátl Vestiš. Možná by se na to vzpomněli. Jsem si říkala, že to prostě... Dal jsi to? Vestiš je Chris... Ne, dal jsem to špatně. Já jsem dal za Batmana. Já taky. Já jsem viděl, že to nebyl Dopplerův, protože to byl ten někdo jiný, ale... No tak to byl Sheldon. Já bych třeba typnul Dopplerův, takže... No ale tak to by byl Sheldon. Tohle byla těžká otázka, opět těžká otázka. Zase jsem se propadla. Další otázka, pojďme dál, jdeme dál. Jak říkal slovo bazinga? A to je velmi zajímavý, bych řekl. To vlastně možná vím.
Šeldon na to náhodně napadlo. Je to, já to vím. Je to složení tří chemických prvků? Já taky. Počkej, ale nemůžeš to říkat devátém sekundě. Od slova bum a bzim. No. To mi přijde jako hodně dobrý. No ale počkej, ale to nemůžeš. To ti, co mají delay. Nevadí. Už to tam teď naklikali. To, co jsem teďka řekl, je bylo ještě s delayem, takže ty, kdo by mě slyšeli a chtěli si říct, hele, on to asi napověděl, takže... A měli by jenom 4000 bodů. Takže v podstatě se nikam nedostali. Kdo si myslíte, že to byl fail, napište vykřičník fail. Já vím, že ty, to co nic neudělá, co, ty, co ale prostě řekněte to, že to bylo špatně. Prostě. Takže 16, ano, je to složením tří chemických prvků. Teď už nevím, který teda. Barium. Nevím. Zinek. Ne, zinek. Galium. Zinek je jako ZI, děláš si strandu. Nemá zinek. Zinek, ne? Přesně, no. Prosím vás, to je zase vestiž otázka. Ale ta byla dobrá vestiž, ta byla výborná. Ta byla dobrá. Já bych to taky možná dal někdy. Zinek je znu omegalul. No a proto tam bylo zin, ne? Hele, Brakumor je druhej. Mafián je první, hezky. Mafián prostě... je první, a říkal, že bude, viď? Český řekl, že to byl fail, ale jak já teda prase. Nejsem, ale on jo. Takže jdeme na další otázku. Jdeme další otázku, jdeme další otázku. Tak. Jo, otázka nevím. Číslo 10 z 25. Jaké je rodné příjmení Penny? Nevím. Mám to dobře. Já to mám dobře. I ty. Ha. Já to mám dobře. A ještě to 8 sekund neřeknu, čede. Neříkej to, já to taky neřeknu. Já to řeknu až za 3 sekundy. Vypadá to, že Mrakomor vyhrožuje mafiánům. Čede, mám to otázka dobře. Otázka času, kde přeskočí, pravda? No, tak jsme čekáme, teprve... čekáme. Čede, mám to dobře, nebylo to řečeno. Dneska se nedostaneš ke slovu. Dneska to neumoderuju, je tady nějaký kecálista strašnej. Teď ho nech, ne. Ano, nebylo to v tom seriálu to nebylo řečeno, jak se vlastně Penny jmenuje příjmením. V podstatě vůbec nikdy, já kažem. Čede... Takže dobrý. Kašparová, to jsem tam udál, vej, ty vole. Kašparová. Většina z vás si typla správně, takže... Takže... Už jsem v plusu. Už jsi v plusu, easy? Tak dobrý, jdeme dál. Další otázka. Ve které sérii se Leonardo a Penny vezmou? No, jsi až prdelná. Tak to jak už... to mám jako vědět? To už nevím. Typovačka. Co ty? Logicky, když to já nevěděl. Já jsem typla no, to samý. Já jsem věděl... Je tam trochu logiky, řekl bych, protože to nejlepší si uvozovky necháváme na skoro na konec. Já jsem, teď už to můžu říct, protože je tam nula. Neviděl jsem to od šesté série dál, tak jsem viděl, že prostě dvě odpovědi... Ne, ale furt to bylo 50 na 50, netrefil jsem se. Tak. Ale mohl jsem to říct, protože už bylo po delay. Hodně zvázalo 8. Mm-hmm, to terka, ale jelikož série je 12, takže 10 je to právě vlastně odpovídá. Mm-hmm. Kdo je kontestant 37, to nevíme. Mm-hmm. A už i minule byl... Ale kontestant 37 byl tady někde jo, v čeru. Ale tohle je bez toho. Tohle je normální kontestant. Bez hashtagu. Takže to je ten náš tady. Ten náš, přesně. Kterých samozřejmě většina z vás, spousta z vás největšina. A Michael měl dobře. Další otázka, čtete. Pojďme dál, rychle, jedeme. Doplň. Kamenušky, papír nebo v angličtině je to rock, paper, scissors, lizard a... Vím. Si děláš prdel, ne? Pecka, dala z já jsem asi nějaký ty díly fakt viděla. Easy tutec. Tohle bych si nepamatoval třeba. Cože? To nějak vytáhlo na mysli, nevím. Tohle si nepamatuju. Asi lehká otázka evidentně pro někteří, že? Pro většinu asi. Možná evidentně. Jako těžký otázky nikoho nebaví, takže jako musíte dát mix. Hříšná nádobka úplně tam smešuje ty vykřičníky jak za mladá. Takže vzali se prej v devátý sérii, ti tam píše úplně... Ale to bude bez tak konec deváté a začátek desáté, nevím. Já nevím, já jsem to neviděl. No. Já jsem skončil u šesté, takže já fakt nevím. Reklamace na vestiže. Reklamace na vestiže. Ale reklamace vám stejně nepomůže, protože ty body už tam jsou načtený, takže máme smůlu. A Bajty opravuje, že je to opravdu v desáté.
asi Vesty se koukal i myslím si po jiných kvízech jako já, je to vždycky takhle, co děláme samozřejmě, protože jako nevycucáme si z prstu ty nejlepší otázky jen tak. Ale spadá to ještě takže všude se poví, všude se asi jako bere jako konsenzu, že desátá série, počítám. Sip tam další otázky. Sedmí se zasnoubili, v osmým se vzali. To je úplně, ti tady můžu trolovat, že se vzali v třetí sérii. Ne, v Las Vegas se vzala s tím bejvalým. Skore, jdeme na to. Hele, i kdybych... To je jedno, jedem na. Najednou, když jsem odpověděla blbě, tak to je skamás, ale mi tady zabila, viď, ty vole, já nebyl sex. Mně se líbí, co tu píše jako ta první věta. Devátá řada navazuje na osmou řadu. To jsem nečekal. Lona to umřel ve třetí sérii, díky. Čau Marmere, čau Marmere. Devátá řada navazuje na osmou. To je jedno. Na Madmen tady má samozřejmě, by the way, jsem tak... Já jsem přeskočila Michaela, já jsem spokojená, sorry. Madmen tady má samozřejmě určitě nějaký místečko, že se může přijet na stream, kdy bude chtít. Ano, protože teď jako... Přesně, proč je přišel. Tak, další otázka, bum. Kdo to je za vyšukance? Kdo jste vy dva za vyšukance? Tak, další otázka, dávi bacha, vole, stego. V jakém dalším seriálu si po té BBT zahrála představitelka Penny hlavní roli? Penis. Kde si zahrála Penny hlavní roli? Víte to? To je taková tak mimo tady. Univerzum. To nevím. Perfektně, protože jsi dávala si pozor, koču, evidentně dávala si... Ne, protože všichni ostatní jsou blbosti. To nejsou blbosti. Jsou, protože tady nehrála, jestli to je to, co si myslím. Hned si to řekneme. Tady nehrála. Hned si to řekneme. Teď už můžete mluvit. Tady taky nehrála. Teď už můžete mluvit. Tak. Já ti hnedka řeknu, Harley Quinn tam nadabovala hlavní postavu. Ale nehrála. Přesně minule tak, jsme si tady vysvětlili, co znamená hrát a dabovat. Přesně tak, čarodíko jsem si vymyslel. No. Letušk, ano, je to letuška Fly Attendant. A v malým Sheldonovi teda hrála, ale samozřejmě malý Sheldon je hlavní ale někdo jiný. Ale to by nedávalo smysl, kdyby tam asi jako hrála sama sebe. Jakoby. No, teď jasný, ne, malý Sheldon. Ale malý Sheldon se objevila, Harley Quinnovi nadabovala hlavní Harley Quinn. Ale já jsem tu letušku neviděla. Doporučuji vám tu letušku, není to špatný. První díl mě strašně líbil, pak to šlo čím dál tím víc do prdele, Madmene! Jdeme tady připíjet. To je dobrý, veď, to připíjení. Já jsem si vzpomněl, že jsem přivezl vodku, že bychom... Tak, ukážeme se skoro. Je mrazáku v prvním šuplíku, až ještě. Doporučuji vám tu letušku. Jako že myslím, napíše, že nemá co pít. Ještě jsem chtěl říct, že ještě tu jsem... Tu vypila celý proseko. Ne, ale ona tam má ještě piva. Ještě jsem chtěl říct, že Penny mě strašně jako srala vlastně v tom seriálu TBBT. Ne, já ji miluju. Ale ona právě měla být... Je tam divná herečka. Jako... Není. Ale v té letušce mi přijde fakt jako, že zase dobrá na druhou stranu. Jo, fakt jenom dobrá. Tak, další otázka. Tak ne, tak už ne, už nechoď. Je tam letuška 18+, určitě, tam je nějaká mrtvolka. Mrtvolka. Ale neukáže kozy nic, samozřejmě, to je škoda, protože Penny má asi ty nejlepší kozy. Nejlepší, jo. Druhý nejlepší. No proto. Já se vyznám. Tak jdeme dál. Jak začíná úvodní znělka? Our universe was in... A teď boom, co tam je asi? Pouštěli jsme si dneska asi, než jsme začali ten quiz, pouštěli jsme si tu písničku asi pětkrát, co vám ji pustil schválně. A ještě jsem ji zesílil tenkrát. Jako, přátelé... Blbě. No tak rozhodně ne. Newcomes... Neříkej to! To nevadí, protože už je nula tady u nás. Ale teď já jsem na nějaký blbě. Ty jsi taky dal cold? Tak už jen jak vznikl... Prosím vás, teďka, kdo teďka neví, tak... Když byl velký třesk, tak je, co byl náš základ toho vesmíru? Bylo to co? No rozhodně to, nebylo, vole, studený, bylo to hot, dense no. State, je to tak? Co je dense state? Hutný, jako dense state, jako hustota. Že to bylo jako fakt to nahuštěné. To není dense, jako tančí. Ne, to se píše dance, ale toto je dense. Jako. Já jsem si to přečetla úplně stejně prostě. Prostě no. Bylo to horká a tak extrémně nahuštěná hmota, že prostě to vybouchlo, udělal to ten přesk, evidentně. Dělalo to... Bang, čede. Bang, to udělalo přesně. Bejty, evidentně ví, ale bajty. No, teda, tak no. Klesám. Jo, já taky. Kámo, mám dost. Co to je, kurva, za emotikony, vole. Liv Oliver. A u mě od té doby nebyl. Kurče, jo, Michael. Jsem spokojen. Úplně.
Tyhle lidé jsou pode mnou, jsem spokojen. Na chvíličku jsem ti přeskočila, ale už mě zase dostal. Prostě a ten state jako ve stavu, jakože byla. No, no dobrý, tak neumím anglicky, no. Next, sip to tam. Jedem. Kdyby to bylo rusky, tak to Peťa má dobře. Já jsem ještě, čete, já jsem tady... Já jsem tu písničku, ne, já chci, aby to vyhrala ženská. Já jsem tu písničku tady pouštěl. A ještě jsem já jsem jako... slyšela milionkrát, ale oni to hrozně rychle melo. Da, ještě da, schválně privěc, jsem ti privěc, ten, speciálně ten začátek... Da. A ten speciální začátek jsem jako zaspíval, jsem jakože... Abyste ho slyšeli uvozovky. Jak samozřejmě jsi to zaspíval? Moje žena... The hot dance state. Neslyšela. No ale bohužel, samozřejmě, protože se měli spoustu jiných píčovin okolo. Tak jdeme dál, další otázka. Další otázka. Na co v seriálu hraje Amy? Na co v seriálu? To bude bez tak někde v další. Na klavír, na housle, na harfu nebo na kytaru? Mám. Tipnu, nevím. Já jsem to typu dobře. Jo. Omegalul. Omegalul. To bylo bez tak jako fakt někde dál v nějaké... Jmenoval jako... Momentum jeho děj se hrál Las Vegas, kde berou penaly a Leonard. Ostatní sledují svatbu online. Sheldon se nad tím snaží Amy, aby přilnila vztah. Čiže to nechápu, Gulíšku, úplně. Jen tak mimochodem. Tak to jako první díl? Jako první díl čeho? Jaký srdce ale? Tak se tam píši za ona. To jsem odpověděl ženě. Co hraje na harfu? Žena? Ty jsi psal ženě něco? Ne, žena psala tady a tady jsem psal já. No to tvoje už nepřečtu. No jo, že se... Jo, devátý sérii. To je jako ruské takže to slovíčko, když dobře, říkáš tak tam, kurva, nevím. Tak tam byla osmá a byla tam možnost desátá. Devátá tam nebyla, takže jako desátá asi jako... Taková, když už tam asi tam... No chápeme se, ne? Neřešte to. Jako, i kdyby tam byla, možná... Je to jedno, protože si mi nic nenadělá. Je možný, že je tam chybička a omlouvám se za to. Omlouvám se za vestiže. Smiř se s tím. Tak, přesně, smiřte se s tím, jdeme dál. Omlouvám se za vestiže, bohužel, no, nemohu kontrolovat toho chlapce neustále. A bajty, no tak na to si napiju. A to bajty ho srapím teda. Čau. Já, tak trochu jsem mu vytknul a on splnil. Bajty pokčemp. Nebudu mít za chvilku co pít. Perfektní. Další otázka a bajty ještě díky moc za toho zabáka, který tady vydrží měsíc, ale i tak. Děkuju moc. Máme další otázku. V jakém kalifornském městě se seriál odehrává? Ty vole, nevím. Boom. Taková možná vlastně řekněme jako banální otázka, říká panda. Banální otázka. Tohle, ale nevím vůbec. Vedle. Já bych taky nevěděl. Žena posílá fotku dalším. No, já ještě nemám doplněno. Já se doplním za chvíli. Čau nedohletelnej. Já bych ho pověsal. Takže hříšná nápuka je opravdu žena, jak jsem typnul. A Bajty mu ještě jednou děkuju, jak tady vidím. Aby si jsem, že jsem žebrák. To jsem, prostě Bajty. My se prostě známe. Teď se známe osobně. Odhalíme si, je to v Pasadeně. Hodně lidí do San Diego, což mě překvapilo. Co zdal ty? Já jsem dal... San Diego. Já taky. A to neopisujem. A to jako jsme vyšukanci, že jsme mafiáne, pěšťovka pro mafiána, asi se trefil. Pišu. Tohle jsme nedali, no. Tak, show skore. Je to v Pasadeně. Hele, tak... ale Příšná na doba říkal, že je holka a je na druhém místě. Super, jak paní Melonová ptá na páté. No ne, teď se Hříšný nádobce povedlo. No? Jako to od... Ošem, a jo, není. Už tam sypej další otázky. Dobrý, jenom chci říct, že Hříšná nádobka, nebo spíš Deotorovi se povedlo odpovědět za 19,6. Takže 0,4 setiny jsem povedl odpovědět, svý rychlosti. Takže jako, ty vole, co tam děláš? Ha, přeskočila jsem Michaela. Ale to je pravda, že já jistím ženu ze zadu. Ale před tebou je sekuriťák. No. Sekuriťák, jdi do toho, go. Tak, další otázka, pojďme na to, čete. Na které univerzitě pracují naši čtyři hlavní protagonisti? Tak to nevím. Tak to je zase Vestige otázka, ne? Je to, ano. Jo, asi jo. Ha. Kurva! Já jsem to dala, Vestige, dobrý! Vestige, ty kryc! Ne, dobrý! Pro Gulíška, posílám pěsťovku. Kdyby mě taky trefil. Jako obvykle. Hned jak jsem blbý kliknul, jsem si to vědomil. No to znám. To taky znám. To,
To prostě chceš to tam smešlo a nejhorší, když chceš ty, chceš ty body. Když jsou ty odpovědi podobné, jakože fakt jako vizuálně. Je to Kalifornský institut, technologický institut. Jsem to věděla. Skoro bych řekl. Bohužel tady musím jako asi ty, kdo to viděl v dabingu, tak tady mají možná lehkou nevýhodu, si myslím. Dobrý, ale snažil jsem se, aby to byly jako ty otázky. Kouča na pátém místě v té otázce. Ale to je jenom jako v té otázce. Samozřejmě v té otázce jenom, ale jinak celkově Mrakomor, Cortez na 37, Deltor, a dokonce i ten Mafián jako propadl se z prvního místa, ale pořád má perfektní šanci, jako ještě vyskočit. No. A dokonce s Michmundy jsou vlastně hodně stejně. Po téhle otázce mě dokonce žena předjela. Paní Melou, Isildur 11, paní Melounová 13. Tak holky. Paní Milonová není zvyklá na takhle nízkou pozici. Paní Milonová bývá vepředu. Další otázka. Nebojte se nic, ještě nám zbývá 7 otázek. Který ze slavných vědců se v seriálu neobjevil? A jelikož se tam objevilo spousta herců, vědců, celebrit, tohle je záludná otázka. Záludná otázka. Tohle bylo jednoduché. A jste go, ale vzdělaný chlapec, protože je mrtvý. I když je tahle otázka rádo by záludná, nedošlo vůbec. Tohle bylo jednoduché. Někteří z těchto věců jsou dávno mrtví. Ano, tohle bylo fakt jako jednoduché. Jako já jsem viděl to jméno a řekl jsem si v hlavě, WTF, proč tam to jméno je? Prostě, ale ne fakt jako... Přesně tak. Ano, Michael Faraday. Přísahám, nepodíval jsem se na ten monitor. Faradová klec, řekněme, je prostě, ten člověk už je dávno mrtvej, ten to je prostě z 19. 20. Ale nevím, to prostě sladí. Bylo jednoduché. Jako. Už je to mrtvý. Dodal Neil deGrasse Tysona. Když tě to nevadí, tak tam skoč sám. Dodal Stephena Hawkinga, halo, přátelé. Ten člověk na vozíčku, co má ten robotický hlas a stále tam v tom seriálu je pořád v podstatě přítomný v narážkách, v čemkoliv. Dole tam, jak se dává to maso, tak tam je to zatím... A Bill Nye je ten, je Doctor Who. Ale vlastně hraje ještě prostě navíc. Faraday. Ale prostě je logicky, jako prostě. Vím, že to bys musel znát doktora Faraday, nebo je to doktor? Ne, ale tak jako Faradayovu kulec prostě, to už prostě není jako čerstvé. Vidíš to? A to je krásně na tom vidět, že pro tebe ta otázka přijde úplně jako halo, teď jsem to vydukoval. A mně to došlo potom, co jsem to odklikla. A mně třeba ten Faraday... Mně to došlo, já jsem měl ty odpověď, tenhle člověk, ten tam nemůže být. On se rád obslouží, přesně, píte se. Neodhalitelný kvíz, jasně, neodhalitelný, ty nehraješ, jako, tak ještě v 11, bráko, ještě v 11. Tak, další otázečka, jsme připravení všichni? Asi jo. Že jsme, jak tady říkal Stego, kurva, už to je, to je zdržovačka, tak jdem na to. Já nevidím otázku, ale jsem ready. Jakého komiksového hrdinu nemá Rajiš, Ráš, nebo tak nějak úplně rád? Ráš. Nemá, koho nemá rád? Ráš. Ráš. Tak tohle nemá rád. Stále tam zmiňuje v tom seriálu, se to v podstatě zmiňuje se toho seriálu, je to vedle, baby. Dobrdele. Neodhalitelný asi nepiš do chatu. Ale já mám pocit, že on, můžu počkat, teď, že ho tam stvárnili, že měli tam na to ten cosplay, ne? Měli taky, ale vždycky mu přišel, měl takovýho koníka, já si pamatuju, já jsem si dělal na YouTube a... Jo, to teda není, Aquaman je úplně boží. Samozřejmě, viděl jsi ho někdy bez toho trička? V tom Momoa, nebo jak se jmenuje? No. Jason Momoa. No. Jason Momoa. Je v tom seriálu jako Aquamana, vždycky jako si z toho dělají srandu. V tom seriálu jakože že stojí za prd, prostě ten Aquaman. Že nic vlastně nedělá, že nemluví s rybama, že jo. Tady v Justice League jako byl lepší. Barbar Conan, stazení, je to trubka, cože? Skladní kočo. Já to jsem viděl. Já nevím. Ale jo, toho vědce mrtvýho. No, ale tak jako Faraday prostě už nežije, jako... Tak to je prostě jasné. Skladní kočo. Ale když znáš Faradaye, víš, to je strana. Tak, jdeme dál, další otázka. Už nemají rádi Aquamana. Vždycky Ráš o něm říká, že, jako, že stojí za nic, že jenom mluví Ráš, s rybama. Ale proč chat náš nemá rád Aquamana? Protože chat jsou vyšukanci. Další otázka. Jo. No, já jsem to nedával teda. Jak se jmenuje pořád, který natáčel Sheldon na YouTube? Jo. No, ne, no. Ne, já jsem chtěl na to pod
tím, přísahám se, chtěl dát to pod tím. Já jsem si říkal, že každý, kdo to viděl pár dílů, tyhle, tak to tam vždycky bylo, jsem tam prostě někdo. Já jsem to myslel. Nevím, jako. Nevíš? Já jsem to viděl, ale já jsem prostě rychle chtěl kliknout. Protože je s ním nuda. S Aquamanem. Ale já jsem to fakt chtěl kliknout jako fakt jako rychle. V češtině je to zábavné vlajky, myslím si, že zábavné vlajky. Nechtěl jsem tam dávat český název, protože v tom seriálu, i když koukáte na český dubbing, tak za ním je to prostě napsaný anglicky, ano. Takže jako je to fun, je to prostě zábava s vlajky. Je to správně. Sorry, Dejvoku, sorry. Já jsem to viděl, jenom prostě... Chceš rychle kliknout, přesně, chceš kliknout rychle a klikneš. Je to fun with flags, jo, jako... je zábavné vlajky v češtině, ale proto jsem to jako dal. No, no nic. No. Nebylo to, jestli tak dělal ty zábavné vlajky? Ne, ale Michael to taky nedal, takže paní no, Melounová třetí v téhle otázce. Hyper Dakoudy. Mafia nám už jen trošičku padá na samý místečko. No teď nutě říct, kde je Mafia, já ho nevidím. No, všem je kousek za kůďák. Ale Mrakomor je první. Kolik z nám zbývá vlastně otázek? Já jsem se pokecal trošičku. Zbývá nám otázek, hned vám to řeknu. Další otázka? Další otázka? Připrav si. Je 21. otázka, takže nám zbývají 4 otázky. Která z postav ze seriálu Star Trek se v seriálu nebyla? Ano, je to těžká otázka, ale už se blížíme ke konci. Čete, už se blížíme ke konci, už ty otázky přece jen trošičku já random picknu, já nevím. No, dal jsem to blbě. Já taky. Já to tak, jako, halo. Já to nevím, já nesleduju Star Trek. Dempít radši. Já nesleduju Star Trek. Ty neznáš postavy ze Star Treku. Ne. Tak, já taky ne. Tak si jděte facku a odezvíte průkazku na tento stream. Ne, já prostě to, jak to tady ti vyčítali, že nesleduješ třeba Stargate, tak prostě jsem si jako vzpomněl dneska na to, jak ve Stargateu se teleportovali v čase a Daniela se ptali, jste ruský špion? A on jim řekl, nět. Tak to se stalo fakt jako ve Stargateu. Worf, přátelé, Worf tam nebyl, v tom je to, nevím, většina to z vás, Worf je Klingon s těma, Klingon. No ty jsi neviděl Star Trek, takže to nemůžeš kočo, jako, úplně v pohodě, Dead, Dat, Captain úplně Kirk, ty vole, všichni tam já byli. Já to taky nevím. Možná, kdo neví, že ten poručík Jordi LaForge, tak tam no, je, to jsem byla já dokonce ten byl jako soused Leonarda, tam vlítne jako, co se tam děje, jako, no, jo, takže ne. takový joučíček. A Dat tam je takový dokonce, ten, tam je taková scénka, že Sheldon dostane nějakou figurku, teď už se nevzpomínám. A Dat mu to, víš, takovou tu sběratelskou figurku. A on jim je roztrhne a řekne, chceš na to podpis? Protože ještě jako Dat. No, kam píšeš, nebo co? Dobře. No, tady Michael mečuje. Ježišmarja, vole, co zas mečuješ, vole? Star Trek je otřesný, jako halo, koho zabiju? Michaela vědeně. Tak, show skore? Klesám. No to jdu úplně trošičku úplně v pohodě. Možná to má těžší otázka, byla ale už se blížíme prostě ke konci, jo? Ke konci kvízu. Nemůžeme, další otázka, přijete, další otázka, pojďme. Tak nějakou lehkou. Jak se jmenuje bývalý přítelový přítel Penny? A to lehká otázka podle mě, vlastně, když jsme u toho. Jen si na to vzpomenout. Ha! Tak Koča si vzpomenula, takže je to lehká otázka. Jo, já jsem si jaký vzpomněl. Hezky. Viď. A dokonce jsem 18, kolik si čas? 18,758. Takže 18 000 bodů v podstatě, takže 18 vteřin. Já jsem horší, no. O 500 jenom. Vy sakra. Kolik ještě otázek? 25, takže tohle je 22, ještě 3 teďka nastanou. Čere, ještě 3 otázky. Je přitroublej, ale sexy mě teda nepřišel. Teď jsi to zopakoval, Steko, gratuluju. Já vím. Tak, odhalíme odpověď. Je to Zak. Ano, byl to Zak. Moje přitroublej, takový ten dement, co vždycky tam přišel. Já jsem se na to, než jsem hledal nějaký ty otázky, co by jako byly fakt dobrý. A tohle mi přišlo jako perfektní. Člověk si vzpomene, až když jako to, si to přečte to jméno, mám pocit. Jo. Já bych to nevěděl, jako s Flakem to nevěděl. Jsi tak, tam skóre. Show skóre. Deltor, paní Milunová, MTOA. Ale MTOA to asi nestačí, samozřejmě nestačí. Mrakomor, Kontestant 37, Deltor. První tři. Ale ještě i ten Marv má šanci. A Kouďák, tyhle, pátý místo. Čete, je hodně cen, takže jako i neodcházejte, pokud chcete nějakou z nich. A dej, kdo je pode mnou? Batman. Jenom kousek, ale. A nad tebou Peťa. Vy se jo, držíte nějak Peťa. Spolu. Vy se držíme spolu, ano. Tak další otázka. Jak vysoké IQ má Sheldon? No to nevím, honem.
Tohle je otázka zrovna pro znalce, řekl bych. Ale typovat může vaši díra. Jo, já taky. No, protože to je... No, chtěla jsem dát nejdřív tohle, dívej, na konce. Chtěla jsem dát nejdřív tohle. Ne. To je moc. Co jsi říkala, no, že? A teď to můžu říct. To už je prostě fakt moc. To už je moc. Ale tohle je fakt málo a tohle to se ani nebavím. No. To. Takže to vlastně nebyla tak těžká otázka vlastně. Omega lul. Byla typovatelná. Dívaj se. Byla typovatelná. A většina z vás typla správně. Ano, 187 má Sheldon IT. Čede Easy Club. Všichni Easy Club do chatu. Já teda nevím, co je Easy Club. Ty nevíš, co je Easy Club? To prostě klap, ne? Jako potlesk. Ale... To bylo easy prostě, to museli jste všichni vidět. Tak, on za 37 ovšem využil situace, aby se... Jakž tak na tom Rokomora trošičku si sál. Koukám, že i neodhalitelný si typl perfektně. Poučívám, že si typl teda. Next question si podám. Další next question, další otázečka, další otázečka. Co by rychlá šou, přeště jaký byl původní pracovní název seriálu? Takže to je typovací otázka v podstatě pro ty, jak říkám, 24. otázka. Tam jsem jako zvolil trošičku něco už jako random o něco, no. Já jsem to dala. Do prdele, já to mám blbě. Je, to jsem si vymyslel zrovna, tuhle tu vecičku. Co jsi vymyslel? Tady je tohle. Jo. Čere, tohle jsem neodpověděl dobře. Já jsem se koukla jenom tady na ty to dvě. To jsi viděl? Neodhalitelný? Perfektně. Já jsem se koukla jen tady na ty dvě a hledala jsem, který ty by já tam mohly být. Já jsem to třeba nevěděl. Tak, je to Lenny, Penny a Kenny. Crazy Scientist jsem si právě vymyslel jako sám. No počkej, kdo je teda Lenny a Kenny? No, Len... Kdo je Penny? Penny? Ale kde je Kenny spíš, kde je Kenny? Taky nevím. Lenny taky je nevím. Leonard, ne? Aha. Ale jo. Kenny nevím, no. Taky, já fakt nevím. Ale Sheldon mi přišlo divný a ty dvě jsem si nestihla přečíst. Jasně, už jdu na to, neboj jste go show score a jedem dál. Poslední otázka, čete, poslední otázka. Poslední otázka, pokčem, čete. V podstatě Mrakomore, když vynecháš odpověď. Nerač mu, ne, hrajem na všechny, typuj, nevynechávej. Ale nevynechávej, samozřejmě. Nevynechávej. Neboj se nic, pokud nechceš, extrémně nechceš za 15 euro tu do HSK ten pack, tak... A já nevím, jak se to jmenuje, ale já jsem... Barents něco, já taky, minister, jdeme další otázku, honem. Kdo z postav seriálu má v reálu titul PhD? To vím. Kde je? Naskoč. PhD, jo. Jo. To bylo, nevím. Já to vím. No prostě má normální titul, jakože to větky. Ona... Ne. Já jsem... To je devátá... Počkám. Ona napověděl jsme. Promiň. A byla tam i Bernadetta. Já vím, no ale už pak jsem si vzpomněla, že... Ona prostě to, co hraje, tak má skutečně vystudované. Jo. Jako smrtelně vážně. Ty to vykládám, ne? Tady píšu tu otázku do prdele. Jo, v reálu, to jsem si nepřečetla. Ne, ona to má, to jsem si taky nepřečetl. Já jsem myslela, ale ona prostě to, o čem tam mluví v tom seriálu, jo. Tak ona tomu rozumí, protože to má vystudované. Přátelé, je to Amy. Ano, to je... Počkej, ona to má vystudované a dělá herečku. Jo. Ano. Tak jako, já mám taky vystudované, že můžu učit na střední informatiku. To je trošku rozdíl. Já brát milion za seriálu, ale v dílu jednom, tak jako, tak asi se vystudu nějakou vědu. Kde se to povedlo dvě tečky. Bylo to výborný. Vyšukanci všichni. Mě to dneska hrozně bavilo. A to co neznáš. Protože a o tom to neznám, je, ne? O tom ale to je. Přitom, děkuju, jakoby... Děkuju. Vestiš ty ne? Děkuju. Jenomže to je tím, že jsem nějaký díly viděla, že jo? Mrakomor. Tak kdo je první? Mrakomor, Kontesa 37 a Kouďák je třetí, Hulvát čtvrtý, Dotor, Marv a největší Hyper. Čete, já teďka rozdám ceny.